lidi, vítám vás u dalšího videa. Budou to další OG trapky na Bed Wars, tentokrát s teammatem. Užijte si video. Čau. Takže jdeme rovnou na to. Yes sir. Jsme spolu tady. Co to bylo zen? No tak jdeme spolu teda hrát ty Skywars. První strategie, co chci zkusit, co se mi ještě zatím ani jednou nepovedlo, jsou ty podělané dveře, takže musíme udělat hodně dveří. A pak bych chtěl udělat další trapku nějakou, no. Asi. Takže jdeme rovnou na to. To jsou Bed Wars? A jo, to jsou Bed Wars. OK. Jdeme rovnou. Hoďme goldy, boss. Budu potřebovat na trapku. Dík. Potřebuju rychle teda knockback stick, tohleto. A já jdu rovnou udělat tu trapku. A rovnou zároveň udělám náhledák. Noin. Okay. Oj. Takže udělal jsem trapku, ta je setnutá. Uděláme rovnou další, unikovou, takovou nouzovku, tady nahoře na střeše. To bude taková nouzovka, no. A jdeme rovnou na to. OK, už to bude hotový. Takže tohle byla minulá trapka, ze kterou jsem už trepnul několik hráčů. My máme... Počkej, co? Ne, dobrý. Nám ještě nezničili. Postal. Jdeme pryč. Dobrý. A tady bude také díra, která nebude vidět. Takže to by byla trapka. To by byly teda ty trapky dvě. A ještě chci vlnu. Ideálně TNTčko, tak. Postavím líp postel. A můžeme asi jít rovnou na střed. A nabejtit nějaký kidy. XD. Nemuž. Emerald. Ten docela jakože speedglitchuje. Pojď. No, zabil jsem týpka. Marvelous fell into void. Nádherný kill. Knockback stick funguje nádherně. Vypnou si hitboxy. Třeba by to vypadalo nějak špatně. Nice invis. Takže invis máme, asi koupem taky nějakou potku. Spítka bude dobrá na moji trapku. Jde někdo na nás. Počkej. Yes, a já je trepnu. Ha. Yes, zabil jsem je oba.
zabil jsem je oba dva. Haha, double kill. Easy, trapka vyšla. Minule nevyšla, ale teďka už to je jinak. Jo, taky si uvědomuji, že bych si mohl koupit nějaký meč. 7. Oh, was killed. Co to byl za killed? Ne, já chcípl! Já jsem ten nejvíc tardovaný člověk. Musíme uchránit naši petku, no. OK. Yes, dead. Jeden chcípl. Yes! Yes, sir! Tahle kamo, to je úplně bombový. Zatím to funguje všechno nádherně. Ještě potřebuji 2 goldy. A jdu udělat víc nepodezřelou naší trapku. Nouzovku. Mining fatigue trap. To bude dobrý. Doufám. Dobrý. Aha. Trap triggered. Bed destroyed. Nevadí. Máme tu trapku. Yes, to... Ne, ztratili jsme teammate, ale to nevadí. Zkusím je nalákat na mě. Nevadí. To bude všechno v pořádku. Všechno naprosto krásný. Musíš jenom věřit. Prosím. To bude fungovat. Kamo, já nevěřím. Na tuhle trepku spadli. Kamo, 7. OK. Čas. Ne! Ale dobrý, trepnuli jsme hodně lidí a zabili jsme hodně lidí. Nevadí, jdeme play again. Náš cíl není vyhrát. Náš cíl je zjistit, jestli fungují trapky, takže tohle pro mě je win-win. Tohle bylo dobrá hra. A tak. Další bych chtěl konečně vyzkoušet dveře. Na to budeme potřebovat dřevo. Dřevo je docela drahý, myslím. Ale chci hrozně vyzkoušet ty dveře. Udělám backup trapku a budeme používat dveře. To je... OK. Takže teďka už půjdeme solo. Jenom party disband. To spustil party. Nice. A jdeme rovnou na to. Teďka snad bude... tady bude tak dobrá trapka. Další. Já tady udělám hodně trapek. Prostě po celém jakože obvodu. A ty dveře asi posuneme na další hru. Ale to je hustý. To je mega dobrá mapa. Nejlepší mapa. Yes. Fireball. Šipky. Potřebujeme tohle. A stick. Knockback. Snad se nestane to, co v minulém videu na Bed Wars. Určitě se jděte podívat. Tak se vlastně stalo to, že jsem celou hru vlastně tam jenom čekal a vlastně jsem to vyhrál tím, že jsem nic nedělal. Takže doufám, že to se nestane.
plánu tady udělat tu trapku, ale asi prostě simply. Budu tady čekat někde. Tak nějak. A prostě knockback stickem je schodím do vodu. That's the plan. Koupím si fireball. Co chci. Okay. Já se na to vykašlu. No jakože respawnu se, ale já nemám vlastně co dělat. Jsem kompletně... Ne, tak tohle nebylo dobrý, no. Jdeme znova ty dveře konečně. To nemá smysl. Mám pocit, to nevadí. Taky bych chtěl říct, že stream bude asi každý pátek nebo asi každý čtvrtek bude stream. Takže každý čtvrtek bude asi stream, takže tak to si zapište někam. A můžete mi do komentářů napsat, co byste chtěli dělat na streamu. Takže tak. Budu hrát s fanouškama. Bude to úplná bomba. Pro jistotu ne. Tohle to nefunguje pro jistotu. Okay, udělám ty dveře. Fuh. 4 goldy. No freaking way. 4 goldy! Tolik dveří! Ne. Ne! Hypixel! Nepovoluje! Já si dělám pop-up taverku. Udělat další trapku. Já jdu ještě jednou udělat tu knockbackovku. Ta zatím jakože bez cutting the celery. Ale nevadí, no. Takže tady budou prostě 2 trapky. OK. Takže asi. OK. Zbyl tady ten blok. A takhle. OK, tohle by možná mohlo fungovat, actually. A jo. GG. Snad se mi podaří aspoň 1 trapka. Docela bych chtěl. Jakože vážně můžu zničit trávu, ale ne listí. Co to je za scam? Tady voholím. Protože se nudím. Jo, slyším tady básničku mezi tím, než někdo na mě přijde. Ani si to ani nevšimli! Bro! Můžu zničit tenhle strom. Ne.
Říkám, halo. Hej bro. Jdem si po taverku. A rovnou si udělám další. Takže proč freaking ne? Tohle funguje úplně majestátně. To je úplně nádherný. Yes, to bude úplně... To je nejvíc geniální taver. Pojď, pojď, dělej. Dělej. Nečum. No pojď. Jako jestli se na to fakt trefí. Wow. Ne, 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 ne. Yes, prosím, prosím, prosím. Yes, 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 yes. Kašu na všechno. Děj pop, taverku, děj další bloky. Tak to je GG. Já jsem někoho trepnul. Jakože... Sorry not sorry, ale tohle bylo zajímavé. Nebudu dělat přátelský most. Takže já jsem pořek s tobou. Nejhloupější věc, co můžu. TNT cannon. Jau. Tenhle typek jakože... To si děláš! Ne! I'm gonna fight for my life! Please don't! Please don't! Tohle by bylo pro tohle video konec, čau, mějte se, nevím, čau.